Takže čau lidi, já vás vítám u recenze na tento motocykl značky ČZ 175 s typovým označením 450 a rok výroby je 1966. Jedná se o jednoválec s docela velkým výkonem 12,5 koní při 5,4 motáky jak za minutu. Motocykl je přihlášen na značkách, jak vidíte, má ještě starou SPZ-ku, ale stačí udělat jen technická a můžeme na normální silnici. Nejprve si představíme přední část. Z přední části vidíme hezký, velmi kvalitní blatník. Zde máme klaxon a zde velmi elegantní přední světlo. Kola to má o velikosti 16 palců. Toto je na vlastně jakoby na klíček. Tam zastrčíme klíček. To vám potom všechno ukážu. A tady máme takovouhle hezkou bakelitovou podložku na to, aby tam nepršelo. Zde je tachometr do 120 km za hodinu, ale motocykl dá neuvěřitelných 110, takže skoro 120 by možná i dal při nějaký velký rovince, což je opravdu docela velká rychlost a bohatě to stačí. Tak vlevo máme páčku spojky a vpravo máme spojku přední brzdy. Zde je zrcátko, aby člověk viděl, co za ním jede za blba. Tady máme přepínání světel, to vám taky potom ukážu, a tady je klaxon. Z této strany to vám taky potom ukážu. Palivová nádrž má 12,5 litrů. Je tam jako benzínu docela dost, ale to není vidět. Tak. Teď se přesuneme k motoru. Jak jsem říkal, jedná se o jednoválec s brutální výkonem 12,5 koní, který mu tomuto motocyklu přispomuje 20,1 Nm. Zde vidíme krásně zakrytý karburátor pod tímhletým krytem. Tady je vlastně krytka šoupátka a zde je palivový kohout. Tak to máme zapnutý na benzín nahoru pro normální provoz, tak to je benzín vypnutý a dolů je to rezerva. A zde je palivový filtr. A tady je vlastně, tady se cupuje palivo potom do karburátoru. Motor je docela velký, není to malý ani velký motor, potom když si to srovnáte zase s Yamaha 200 nebo 250, tak ten motor je zase větší, ale i tak tento motor je takovej vlastně střední, není velký ani malý. A teď vám ukážu jednu velmi dobrou věc, kterou můžu vymyslet jenom Češi. Toto slouží jako nakopávačka k motoru a když takto stiskneme na tu nakopávačku, tak se z toho jednoduše stane i řadička. Takže můžeme s tím zároveň řadit a samozřejmě i nakopávat. Nebo prostě startovat. Tak takhle si tu pojistku zmáčkneme dovnitř a dáme ji nahoru a můžeme zase nakopávat. Zde je potom dolívací šroub pro olej do převodovky. Jinak jedná se samozřejmě o dvoutakt, takže se do toho lije samozřejmě třeba olej N2T, nebo můžete do toho lít nějaký kvalitnější, třeba Repsol, to je už na vás. Z pravé strany se nachází vlastně kryt, hezky kulatý, kde máme vlastně alternátor, nebo jak tomu říkáte, to je jedno magneto, a nastavuje se tam ještě potom vlastně spojka. A zde potom máme zadní brzdu. Jinak motocykl je samozřejmě dělaný pro 2 osoby, takže zde máme ještě potom stupačky pro jednoho jezdce. A z té pravé strany také. Motocykl má pouze jeden výfuk a řekl bych, že to je lepší, protože když to má ty 2 výfuky, tak se mi zdá, že to má menší výkon a s jiným výfukem je to tižší, ale dokonce to možná má i větší zrychlení. Zde potom máme světlo zadní a zde je potom odrazka a zástěrka. Tak. A teď vám ukážu start motocyklu. Jo, a potom vám ještě ukážu. Zde jsou samozřejmě typické teleskopy tlumiče.
To je potom schránka na nářadí a tady z té schránky máme baterku. Přední strany jsou taky tlumiče samozřejmě. A potom tady mám ještě pro zamknutí motocyklu pro nějaký lodě. Tak a teď si ukážeme, jak se motocykl startuje. Takže pustíme si benzín. Tak teď si pustíme benzín. Dáme si kohoutek nahoru a nacupujeme. Tak, v karburátoru už jde do palivo. A 3krát motocyklu prošlápneme, aby se zde dostalo palivo. Tak, teďkon vlastně zapojíme klíček do první polohy, kdy bude svítit takto kontrolka na tachometru. Takto. Tato kontrolka znamená, že je zde zadaný klíček a tato kontrolka, ta oranžová, znamená to, že máme zařazení neutrál. Takže máme klíček v první poloze a můžeme startovat. Motocykl je samozřejmě ještě studený, tak ho necháme takhle chvilku bublat. A ukážu vám, jak svítí. První poloha, druhá poloha, taky se přepínají na dálkové světla. Jak? Tak to je klakson. První poloha, druhá poloha. Poznáme podle toho, že svítí kontrolka. Když dáme jedničku nahoru, tak se automaticky vypne. Tak to dolů je neutrál. Potom je dolů dvojka.